Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Rampage Nights. My furt máme běhavku a je tam trojka, tak teďka to může furt stále to může znamenat, že jsou to 3 minuty nebo že jsou to 3 místnosti, protože... Ne, já jsem nechtěl vzít ten... Já nechci vzít to kuře, ne, oh, fuj, ty bláho, to bylo... Možná můžeme tady zkusit jako bejt a... Uvidíme, ne, sakra, proč to bereš, ty blbče. Tak, super. Uvidíme, jestli to klesne na 2, protože podle mě to je na místnosti. Hele, teďka schválně, přejdem do další, no jasně, je to na místnosti. Je to na místnosti, přišli jsme na to, tady budeme muset vyvolat nějakou potvoru. Myslím, že určitě. Hele, poberem to. Ne, proč to zvedám? Možná... Možná, nevím. Vajíčko zase. Jestli to ničit, tam by mohly být... No, to je jedno. Tohle to nás bude stát 10 zlaťáků a máme Righteous Strike, což je nějaká schopnost asi. Ne, buff to je, koukám. Ha, to je mrazící meč. Tak, jsme se jich zbavili. Máme challenge, give me the booty, výborně, máme give me the booty, máme i Sailing the Seven Seas, což nám otevřelo nového hrdinu, tím je pirát, au, no, to je přesně problém toho ohně, jo. Protože vy ničíte všechno. Vyničíte všechno a já jsem tak přišel o spousta HPček. Tady mi něco zbylo? Tady máme to kuře. Super, tak no, aspoň, že takhle. Stále máme běhavku, což je docela nebezpečný teda. Tak, aspoň takhle. Já se tam bojím. Tak. Musíme obejít opatrně na toho kostlivce kašlu. To jsou nějací noví parchanti. No, noví, já už jsem je viděl teda, abych pravdu řekl. Ale oni totiž vyhazujou pak ty... Oni pak vyhazujou ty dýně. A ty dýně na vás ještě útočí pak. Tak. Výborně, ale víte, tak nám to jde. Prostě už jsme se... natolik zdokonalili v té hře, že už jsme se dostali aspoň do druhého levelu, do třetího vlastně teďka jsme. Už ve třetím, paráda, spousta věcí nám tady padá. Je krásný, tady ještě zničíme obraz. Jo, bomba, jablíčko. Ještě jedno nějaký tady něco, ne, to nejde zničit. To nejde zničit tohle, že jo? Ne, to nejde, to už jsem si, že když jsi zkoušel. To musíme přeskočit, ale ty kameny na okraji, hele, už nemáme běhavku, super. Ty kameny na okraji, oni padají, takže na nich nesmíte stát. Teda aspoň myslím, že padají, ale vypadá to, že jsou to ony. Nejsou to ony, aha. Sekery nebo šipky? 4 sekery nebo 3 šipky? Asi 4 sekery, ne? Jo, kdybyste na nich zůstali stát díl, tak se zbortěj. A zkoušet to nebudeme. Ježiš, to jsou rytíři. Ne, on má takovýhle... Ne, shift. Nemačkejte příliš často shift. No, jasně. Tak, hele, musíme jít. Tohlensto není dobrý. Tohlensto není dobrý. Tak, my uděláme ještě tohlensto. Tak.
A nažerte se. On má strašný dosah s tím. Napij se. Tak. Fuj. Myslím, že z nejhoršího jsme tak trochu venku. Když přežijeme tyhle ty dva. Tak, fuj. Teda ale... trošku jsme zazmatkovali, trošku jsme spanikařili. Hospoda, co nás čeká v hospodě? Ne, tady jsou ty házeči bomb. Ty jsou... bomba! Oni jednak házejí bomby, ale jednak jak zemřou, tak vyhodí 4 bomby. Takže na ně si taky musíte dávat bacha. No. Akorát nevím, jak se dostat přes tohle. K tomu tam. A to zkoušet nebudu, protože... mám strašně málo zdraví teďka. Taky nejde zničit. To taky nejde zničit, dobrý, tak jdeme pryč. To mě zajímalo, co to je za předmět, ale já se tam nedostanu, nebo možná když udělám tohle, a to byl boss. Ne, hele, nebudeme to zkoušet, nebudeme to riskovat, přijdeme o život a to se mi fakt nelíbí. Tady to budeme muset asi vyzkoušet. Tak. Ne, hazí si to na někoho jinýho. Au, jak to, že tohodle jsem se nevyhnul. A toho předchozího jsem se vyhnul. Tak. No. Dobře. Tak. Paráda. Hele, teď to si vyzkoušíme. Au. Takže to nefunguje. To se mohl přeskočit, ale že jo. to se mohl přeskočit. No, ještě, že tahle hra je milosrdná a máme jeden život navíc. Protože nevím, co bychom si počali teda. Takhle blbě zemřít. Tak, můžeme si vzít... železné boty, které zničí tyhle ty bodce, což je teda fakt bomba. Ale přijdeme o svý ohnivý boty. Dupete s nima fakt tvrdě a můžete vykopnout truhly. To kladivo je na stejnou damage jako ten můj meč, ale každý zásah ničí štíty a znehybňuje na kritickém zásahu. Já mám zase to zmražování, což je taky jako dobrý. Tyhle ty boty přidávají 20% k běhu, to mě nějak netankuje. Hele, zkusíme tyhle boty. Ahaha, to je super. Nemá to ani omezenou životnost, jak to tak vypadá. A víte, co si vezmeme? My je použijeme na tohle a pak si vezmeme zpátky ty naše... V každé nové místnosti se vyléčíte, jestliže máte nemoc. To je docela... To je docela zajímavý. To je docela zajímavý. Zničíme všechny ty bodce. Ale já furt nevím teda, jestli si vzít moje ohnivý boty, anebo tyhle boty. Ale vezmeme si moje boty, ohnivý. Oni nám docela pomáhají. Teď by se teda hodilo to kladivo. Au.
sekne tu hlavu. To hodil do té zdi. Tak. Super. Ne, au, kurňa. Je, pomalu. A. No, proto. To vás kolikrát zabije i blbá truhla. Tak, hele, máme spoustu peněz. S potion. Má šokuj... Hele, to bychom si mohli... To využijeme, protože nám to dá nemoc. A my se vyléčíme. Ne, my jsme dokončili tu, takže se vyléčíme tak jako tak sakra. Ale... Myslím, že se vylečíme tak jako tak. Ne, nevylečili bychom se tak jako tak, ale teďka díky tomu, že máme ten náš předmět, který máme, tu injekční stříkačku, tak jsme se vylečili. To nebude asi dobrý chodit kolem toho vajíčka. To vajíčko bude... Asi vybuchne. No, ono... Tam něco bude, nějaký drak. Ne, co to je? Au. Co to je? Dobrý, ty vole, to vidím poprvý. A ještě draky. To je boss nějakej. Au. Au, vedle. Na něj nefungujou. Možná lepší útočit na jednu. Ne, zase. A ono se to bude stupňovat, jestli to je něco jak... Au. Au. Jestli to je něco jak vovko, tak se to bude stupňovat, ty. Vedle. Šmejde. Na. Ty vole. Au, do prkínka. Ne, au, pryč. Au, sakra. Au. Oh. Zemřím. Ještě že jenom... Ne, je tam ujezdil. Jedna hlava. Jo, super. Fuj. Ne. No. Šmejde. Ne, co to je? To je zase nějaká novinka. Oh. Fuj, tyhle. Druhej. Ty bláho, to je na, jestli teďka umřu, tak mě to hodně nasere. Ne, už. Ne, do zdi. Proč to házíš do zdi? Vedle. Ale ne, tam je léčící. Ne. A píse. Uf. Teď jsem ho ani nezranil tohle kolo. Ne, au. Zab ho. Pojď. Vedle. Shadow Warrior. Asasina jsme odemkli.
A, vidíte to, vidíte to? A ani jsem to nemusel to, ani jsem to nemusel otevírat. Máme záchranný kruh. Ten nás zachrání před pádem do těch jám. To je super. Máme mechanickou ruku. Hold attack to swing. Já nemůžu se vyhýbat. Tak to ne, to nechci. Vyvolá tu bouři šípů z oblohy. To mám místo teda toho... Místo toho tornáda. Můžeme uhasit i po... Aha. Dobrý, hele. Tak to... Počkej, tady... Jo, tady je meč. No jo. On má sice 17 damage, ale nic jiného nedělá. No, to je jedno. Je tady ještě něco? Tady ještě... Už tady asi nic není, co? Tady můžeme uhasit ty požáry. Tady je exit. Boss defeated! Nohoho! Ohoho! Máme díky tomu, že máme teda ještě tu oslí nemoc, tak se nám... Počkej, jak to, že se nám nedoplnilo zdraví naplno? Co to je za blbost? Co to je za blbost? Nemělo se nám doplnit zdraví? Nic, jdeme dál. Sakra. Ježiš, to je nějaký kouzelník. Ne. Wow. Tam se dělo moc věcí najednou. Já jsem chtěl vykouzlit tu svoji... ten déšť šípů a ono to nějak nešlo. Tak, co se nám... No, tady ne. To je tady. Máme tady piráta. Ale pirát. Pirát, co on má? Pirát používá kanón místo dashing, což je teda... Jo, tohle. Čkej. Aha. Jo, on teďka nabíjí. Jo, už to vidím, tam se nabíjí. A můžeme podržet Dčko a vypálí, jasně. To je zajímavý. Silněji. Nemůže používat boty. No, protože nemá nohy. Koukám raději. Silněji kopé a dupé. Má láhev rumu a nevymění. Aha. Wow. Takže nebudeme moc brát lektvary. Ne, aha, on se plně zregeneruje, když je ožralej. Počkej, a tu láhev rumu má furt jako? No, nemá, ta zmizela, tak to jsem zvědavý, co bychom dělali pak teda. A jeho papoušek útočí na monstra, tak to je fajn. No, pak má teda 80 života, což je dobrý. Pak je tady asasin, ten se nám otevřel, je malej, počkej, jak si ho vezmeme. Ale to nepoznáme teďka moc. Může dělat double jumpy, 120% rychlost, jenom 60 vitality. Může vlastně jakoby zavraždit ležícího nepřítele. A ten uhybné tlačítko dělá kouř. Aha. Jo, ale ono to dělá jenom... Jasně. Dobře.
To je takový. To je docela zajímavý, hele, to je docela zajímavý. Jo, on je kuchne. Jasně. A on je takhle kuchne díkou. Mhm. Hele, takhle. Pizzo. Dobrý, tak to jsme si představili nový třídy. Hele, jestli o to budete mít zájem, jestli se vám to takhle nově trošku líbí, že opravdu teďka už tak nějak víme, co děláme, tak dejte vědět do komentářů a na základě, no vidíte to, co nám teďka vypadlo, na základě toho uděláme třeba další, uděláme nebo neuděláme další epizody z Rampage Nights na základě vašich komentářů a vašeho počtu zhlídnutí a lajků. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Rampage Nights a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.